Dneska jdeme hrát kolečka. Musíme prostě uhádnout 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, No, prostě to pochopíte v průběhu hry. Hraj. 9. 5. 10. 1, 2, 3, 4. Do prdele. Kde byla? Co? Aha. Hej! Počkej, tam byla 6. Tak dělej, ale. To pítě! Haha. Předveďte! Předveďte! Já jsem teď počítal. Jo! Já to dělal. On to dal lidi, Jestli to něco nemůže máme- dopustit. Jestli něco máme... Jdem. A můžu vypadnout. More. More. Aha. Nestihla. Jdem. A čuč. Aj. A 7. jo. A 1. Ču. 10. Tak kdyby to bylo 2 metry od toho, to asi ne. Hehe. Ty píčo. Ty čáka. Vím, kde je 3. Já A vím, vím, kde je 4. a vím, kde je 2. No tak nevím. Nebo 10. 2. No a 3. 3. Tady. No kde byla? Ne! Ty 6. A kde byla 5? Víme, kde je 9. No, víme, kde je 10. Jo, tady. 3, Kde byla 4? 4. Řeknu. Kurňa. Kurňajs. Já vím, kde je, já vím. Mašina, damn. Dává 2. Jo, dobré. O! 6 tady. Já vím, kde je 7. 8. 9. 8. Oh. Dita. 3, 4, 5. 6. Já nedala 6. Já nedala 6. 7. 8. 9. 9. Byla 8. Kurva. Já obraťme to špatně. Obraťme. 8. 9. 10. 11. 12. Easy win. Nechci žádnou skibidi toilet. Ej, můžu vypadnout.
Ano. Hej, Vodka. jestli máme něco rád, tak napište. Piče. Ale pište, jak se to jmenuje, protože my tu pak hledáme 2 hodiny. Pravda. Uh. Co tam bylo za číslo? Bude to až otočit. Já se podívám, co tam bylo. 10. A já se to otočilo mega rychle. 11. 11, pomož nám. I love 11. Ty mi už... Je to petla. 1 a... Begeš. Já jsem begeš. Tak pojď, Janetky. Pimo. Anetky 222. Happy. Up. A jo, já hraju. Ty hraješ. Hraj. 8. Hraj. Ty kakos. Kde? Ty No tak není. pičo. Ty kakos. Ty pičo. Já už to vím, kámo, Já na taky. 100%. Já to vím na 100%. Tak nevím. Já to vím na 20%. 80%, no. To nice. Nice. Já už to vím. Hej kamo, tak pojďme No. postupně. Takže jen o to čísla půjdeme hop. Tak já začnu, jo. 10. Teď jdu dole a teď ty nahoru, jo. Fuck, nigga! Předveď se. Je to stromilé. Předveď se. Fuck, nigga! Tady. 6, 7. Já vím, kde je na 100%. Já vím, kde je. Na 1000% vím, kde je. Ta 8. Ty se Savonori Merirismas. Siete Ruimismas. Já jsem nedal... Já jsem takový kokot. Please help me, I'm stuck in the water. Já už to vím, kámo, na spaměť. Jo! 1.